Ahoj všichni, já vás vítám sedlovně u dalšího dílu. I dneska nás čeká další rozhovor a mým hostem je Gabriela Urban, kterou ale možná znáte jako Gabrielu Aujeskou, majitelku firmy Elliot. Dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím. Já jsem moc ráda, že jste dorazila ke mně do studia. Já děkuji za pozvání. Není vůbec zač a extrémně se těším, co dneska spolu všechno proberem, protože vy jste taková osoba, která je jako vlastně známá na tom jezdeckém rybníčku, ale vlastně o vás něco jako dopátrat je poměrně komplikovaný, tak já to z vás dneska jako vytáhnu. To je dobře, já jsem online svět postupně začala odškrtávat a i vlastně už ten jezdecký, takže dobře, že nic nevíte ještě. Jo, ideální varianta. A dneska se určitě budeme bavit o vás, to mě samozřejmě zajímá, ale právě i o vaší firmě Elliot, což je firma, kterou jezdecký svět podle mě jako fakt zná. Kdo ne, tak jsou to veterinární a kosmetické přípravky pro péči o koně. Ano. A tam je tak strašně moc témat, který mě zajímají, že tohle bude našlapaný díl s spoustou jako informací. Tak začneme. Gabi, já bych si strašně přála, kdybyste se vy sama mohla ve zkratce představit, kde to vlastně celý začalo. Ona je taková jako častá otázka, když tu mám jezdce. Jak vlastně začala ta vaše cesta u koní? Jak i v té spojitosti s tím, co vedete za firmu, jaký přípravky vlastně vaše firma produkuje a prodává. Jak to vlastně celý začalo? No, na koních to začalo někdy v 8 letech, tak máme asi všichni, že prostě malí holčičky chtěli koně. Postupně to přerostlo v lásku a ve vlastní koně, nejdřív jednoho, pak 2, pak 5 a tak. OK, to není málo koní, ale... Ne, jo? se to tak různě točilo, některý nebyly třeba ani moje, ale prostě byly u mě a byla to taková zajímavá cesta, bych řekla, velmi jako zkušenosti mi to dalo, nějakou trpělivost s těma zvířatama. No a při té cestě, při vlastně vysokoškolských studiích, kdy jsem se potkávala i mimo tu vysokou školu s lidmi z nějakých obchodních sfér, ale zároveň i z jezdecké sféry, tak právě jsem se potkala s jedním pánem, který v té době měl v pronájmu jezdecký areál, zámecký areál v Dobřenicích, teď už podle mě nefunguje, byl to nádherný areál a on měl sportovní koně na parkury a jezdil s nima do Německa, měl kamion, prostě wow. Třeba jak daleko to je? Je to třeba 10 let, 20 let? No, to je 10 let zpátky, no. On začal už mnohem dřív, než před 15 lety s těmi koňmi a v té době nebyly tak kvalitní produkty, nebo ještě vlastně nebyly takový ty předpisy, co tam může být, co má být na etiketě. A teď jako nenamažete si sportovního koně něčím, co nevíte, co v tom je, ještě když to dovezou kdo ví odkud. Takže on se prostě rozhodl, že pro ty svoje sportovní koně si vytvoří chladivý gely. Byl to vlastně ten kaštan a kostival, tím začal. A samozřejmě jeho kamarádi a známí na závodech se ho ptají, co to máš, to je super, jak to funguje, tak to začalo jakoby občas tu výrobu udělal větší, aby mohl obdarovat nebo prodat po kamarádech a po známých. No a pak prostě to začalo mít zájem i třeba mezi obchodama vlastně v té době, rok 2004 tuším, došlo jakoby k registraci toho loga. No ale on na to neměl čas se tomu věnovat a potkali jsme se my a on říká, potřebuji prostě někoho, kdo zná ten jezdecký sport, protože to prostě není jako normální prostředí. To není. To by to klidně mohlo skončit. Jezdecký sport není normální prostředí. No, co se obchodního světa, tak není. No. Potřebujete k tomu něco víc, než jenom obchodního ducha. Určitě. Nějakou známost toho prostředí. No a takže scháněl někoho, kdo by měl nějaký povědomí o jako managementu, financích, obchodu a zároveň ale o tom jezdeckém sportu. Takže jsem se naskytla nějak já mu do cesty a domluvili jsme se, že prostě mi to celý přenechá, tu registrovanou značku, ale tenkrát měl nějaký 2-3 produkty a během té doby, co se o to starám, což už je vlastně 10. rok, co je firma moje, značka moje, tak jsem i ty receptury jako vylepšila a přidala do portfolia dalších 13 produktů, takže teď jich je celkem 15. Wow. I vlastně kvůli tomu, že jsem tohle začala řešit, tak jsem si posunula státnice, protože to by mě úplně kleplo. Já jsem zrovna jako chtěla říct, že jste zmiňovala jako při vysokoškolských studiích, u toho přebíráte
vlastně značku s nějakým produktovým portfoliem, i když bylo maličkatý. To není úplně jako sranda. No, nebyla. Já jsem jako si říkala, to je v pohodě, teď prostě dodělám jako státnice a všechno to, no, tak naštěstí jsem měla jako všechny zkoušky hotový, takže vlastně šlo jenom odsunout diplomku a státnice, takže jsem si to o rok prodloužila, takže no big deal. Tak před těma 10 lety ještě nebylo tolik to chat GPT, že? To jsem musela opravdu napsat 80 stránek, to bylo strašný. Ale takže takhle jsem se k tomu vlastně dostala, úplně doslova jako slepej k houslim. To je fakt hustý. Co vlastně nezaznělo, je vlastně, co jste studovala na té vysoké škole, protože vy popisujete, že jste se takhle jako setkali, že já si myslím, že všechno je tak, jak má být. A že vy jste primárně pro ně měla ten přínos té znalosti toho jezdeckého světa, ale předpokládám asi i to zaměření té vysoké školy bylo nějaký obchod nebo nějaká ekonomika. Management, no. Jo. Tak to pak samozřejmě jako dává jako smysl a asi si to sedlo jak hrnec. Sedlo, no. Na prdel, pardon. To je skvělý. Jako vesmír je zajímavý v tomhle. Je, no. Takže takhle vlastně jsem se k tomu dostala a pak víceméně, ono to mělo ještě staré etikety s německýma názvama, protože tenkrát prostě co bylo jako z Německa, tak bylo lepší. A takže není, že jo. Víme, že český ručičky a všechno je jako skvělý, takže teď prostě jsou nový loga, nový design, už nějaký pátek. Vlastně už jsem předělávala design 2krát a myslím si, že teď je to takový uživatelsky jako přívětivý. No tak to je jako skvělý. Mně se to líbí, takže je to čistý, jednoduchý a i to rozdělení jako po těch barvách. Prostě nemusíte přemýšlet nad tím, po čem šaháte. Prostě vidíte barvu a pamatujete si, jako na co to je a nemusíte jako číst text. Prostě ta barva vám řekne zhruba o co jde. Mně to přijde jako dost sympatický po to rozdělení těch barev. Jak barvičky v diáři. To jsem ráda, že se vám to líbí, protože to byl jako cíl toho, protože konkurenční značky mají prostě nějaký design, nějakou barvu a když se vám ta etiketa ošoupe, protože prostě ten produkt taháte všude mezi čištěním přesně v tašce, tak to kolikrát ani nepřečtete a pak jako se zdržovat tím, že budete řešit, co tam bylo napsané nebo otvírat to, co tam je. No jasně, no. Takže ta barva by měla na tom víčku minimálně vždycky jako vydržet díl. A vy jste od toho trochu jako utekla a já vím ale, kam se chci jako dostat. A samozřejmě rozhodně budeme pokračovat i v rámci Eliotu, protože tam mě zajímá spousta věcí. Ale i tím, že vy jste jako utekla z toho onlineového světa, tak Gábi, pojďte mi říct něco o sobě, protože jste zmiňovala, že vlastně to bylo docela zajímavé i v rámci těch koní. A koně jste zmiňovala, že jste neměla úplně jako jednoho. Co vy a jezdecký svět? No, už je to 4, možná 5 let, co vlastně nemám žádného koně. Jednoho toho svého milovaného prvního, tak jsem nechala svým kamarádům na horách, drndají na něm děti, je mu přes 20 a je to takový srdcař, takže fakt jako veme buď 2letý dítě, neschodí ho, anebo jsem koukala nedávno na fotky, na něm seděl nějaký 90letý pán, který si chtěl splnit poslední jako sen asi, takže jako ten kůň byl naprosto jako takový ten number one v životě, se kterým jsem prostě začínala ty výšky do lesa, takový to, že to byla ještě doba, kdy vlastně jsem zase tak zkušená nebyla a kůň byl 3letý, taky prtu měl, takže to byla taková dlouhá cesta docela. Takže jste několikátá v tomhle studiu, která přesně tohle říká. Jo. Tak jako chtěla jsem jako zkušenýho koně, a protože jsem uměla prdlajs, ale jsem měla prdlajs a nějak jsem se zamilovala do mladého koně, který uměl ještě větší prdlajs. Přesně tak to bylo. Ale on byl tak citlivý, že prostě jsme to spolu jako zvládli a vlastně z koně na výšky do lesa se stal hobby závodní kůň, když jsme prošli vlastně, já jsem začínala v Anglii, ale pak jsem přešla na western a tenhle kůň už byl komplet jako western, když jsme prošli kompletně disciplíny od pomalejch na ruce, pomalejch ze sedla, pak takový ty, co když je někdo umí profesionálně, vypadají naprosto jako perfektně, myslím tím třeba reining, tak o to jsme se pokoušeli, ale absolutně to jako nešlo. Mně ani jemu. Co to bylo za plemeno? Kříženec Painta s českým teplokrevníkem. Pak jsme ještě zjistili od veterinářky, ale až časem prostě, kdy jako mi přiskří plotinky, že má jednu zadní nohu asi o 10 čísel kratší, takže má přerotovanou celou pánev a já prostě jsem se z toho jako trošku vykřivila. No. Jakože vlastně kůň byl natolik křivej, že vy jste sama sebe... Je to plotínku na jedné straně. Jo. Takže sportem ku zdraví. A hyporehabilitace hadr. Vždycky, když si někdo říká, ale to je dobrý na záda, ty koně. Říkám, no to určitě. Možná tak v kroku.
No a pak prostě tady po těch všech v uvozovkách úspěších, neúspěších, to mě bylo 18, na takových těch hobby závodech, ale jako když ty pohárky doma prostě se muselo sbírat, no tak jsme přičuchli k rychlostním disciplínám. A to nám teda sedlo, musím říct. Jak jemu, tak mě. A v té době tady v Česku nebyla zase taková konkurence, to prostě začínalo všechno. Nebyly na to ani úplně vhodný kolbiště, takže když se prostě zpětně koukám na naše první závody, videa a fotky, tak jako se směju a úplně se jako někdy stydím, jo. Ale v jakém punku se to jako dalo? No, a vlastně jak to vypadalo, no hrozný, jako to by nás zavřeli dneska, kdybychom, no prostě strašný. Ale dobrý, byl to vývoj, no a tak postupně člověk jde nějakou cestou sebevzdělání, hledá nějaký rady, hledá nějaký trenéry a taky lepšího koně, že jo, protože prostě málo kdo se spokojí s tím, na čem jako zrovna je a tak furt chcete jako víc. Takže jsem pak začala hledat i koně, hříbě a to bylo dalších 5 let prostě práce a nakonec na to ani nebyl, takže... Aha, no to hele, z hříbata mi to přijde úplně jako... Bylo mu to úplně jedno prostě, on byl jako... Kam jsem ho postavila, tam jsem ho za týden našla, jako jestli měl běžet rychle nebo pomalu, bylo mu to prostě jedno a to na ty koně, jakoby na ty rychlostní disciplíny musíte mít jako v dnešní době, abyste něco zaběhla a bylo to dobrý, tak ten kůň to v hlavě nemůže mít v pořádku úplně, jako jo. Jo, musím být takový ten drive, taková fakt jako dravosci prostě vyhrát. Jako furt to jsou většinou americký plemena, takže jako když není na kolbišti, tak jsou jako hodný, klidný, relativně prostě je to o výchově. Ale ve chvíli, kdy prostě přijdou na tu arénu, tak je musí přepnout a musí běžet sami. A ten jako jemu to bylo jedno, no. Ninis. Takže ten někde drndá po lesích u Berouna, ten je někde jako rekreační kůň teďkon. OK. No ale zpátky vlastně k tomu původnímu. Tak mým snem bylo samozřejmě jako mistrovství republiky, pak jezdit za hranice a pak člověk přičuchnul prostě k nějakým trenérům jako v zahraničí. Na světě je top samozřejmě jako Amerika, Brazílie v tady tom sportu, ale v Evropě jednoznačně Itálie. Jako i 3. na světě. Takže relativně blízko najít si trenéra, sednout si na jiný koně. S tím starým už ne, ten už jako měl doslouženo, doběháno a už byl prostě na hranici na svých limitech. Už jako by nebylo kam ho posunout a už jsem si prostě připadala, že on mě nestíhá při tom závodu. Jo, to je nejhorší možnost, kdy prostě jezdec jakoby předbíhá pohyby toho koně při tom závodu a tím to jakoby kazím. Takže jsem potřebovala jako toho rychlejšího, což jakoby ten novej byl, ale bylo mu to jedno. No, byly mu nějaký 4 roky a nechala jsem ho trénovat u prostě známých u Nápole ve stájích, kde prostě ho perfektně připravili a jeli jsme potom v květnu 2019 na mistrovství Evropy spolu. A tím jsem si jako splnila takový to poslední, co jsem jako chtěla, že prostě já jsem s ním byla i v Paříži, jako po té Itálii jsme závodili víc, ale tohle byla taková jako třešnička, že jako to mistrovství Evropy i v těch barelech, bejt tam prostě mezi těma 300 startujícíma, který jsou úplně jako někde jinde, bylo naprosto skvělý pocit. No. Jako nebyli jsme poslední. Tak to je dobrý, ne? Ale to bych brala jako velký plus. Jako zajeli jsme pěkný jízdy, ale prostě pomalý, no. Nebylo to na to. Jak to vlastně funguje v rámci westernu? Já se s tím westernem nejsem tolik políbená. A je tam nějaká jako kvalifikace? Je nutný prostě splňovat nějaký kvalifikace, protože teď se bavíme o mistrovství Evropy. Je to o tom, že se může přihlásit každý, anebo je to o tom, že musí člověk jako, nebo ten kůň splňovat prostě nějaký podmínky, odběhaný něco? Myslím, že zrovna tohle mistrovství Evropy, který je, tak je bez kvalifikace. Minimálně pro státy mimo Itálii. Nechci teď kecat, ale oni mají v Itálii ještě svoje šampionáty, na který se musí kvalifikovat, pak je ještě třeba v Lyonu ve Francii jako evropský pohár a tam taky nemyslím, že by byly nutné kvalifikace. Ono většinou jsou schopní pojmout jako 300 startů úplně v pohodě. No, a víc jako těch jezdců ani jako není po Evropě, který by tam nutně chtěli jet, takže... To si právě jako říkám, ale jak to znám z vyprávění jako z westernových závodů, tak to je vždycky hrozný masakr. Jak je to úplně jako převrácený svět k tomu anglickému parkourovi, kdy my začínáme v 8 ráno, dobře, my máme úplně extrém jako v Amateur Jump Tour, začneme v 8 ráno a končíme v 8 večer. A westerňáci začnou odpoledne, až se vyspějí a jedeme do rána. Ale jedeme noci. Prostě do 6 do rána. No to zase ne, tak ve 2 se většinou končilo, no. To mě to přijde úplně šílený. Jakože vlastně je to hrozně hustý, mě to jako fascinuje, ale jako dobře otočený. No. Tak se potřebujeme vyspat, jo.
Nevím, no. Já zase neznám jako to prostředí závodů z anglických mystických disciplín, takže to jsem se pokoušela jednou o nějaký parkour. Nepřeskočili jsme ani zkušební skok, takže tím to skončilo. No tak jako s americkým plemenem je to samozřejmě trošku komplikovanější. No, to byl ten kříženec, no. No tak skvělý, já mám radost, že jsem se o vás, já a posluchači, něco dozvěděli. A vlastně to, že vycházíte z toho podhoubí toho westernového světa, je vlastně extrémně zajímavý. Teď i v kontextu toho, že i ty chladivý gely a podobně, zrovna u těch westernových disciplín jsou něco úplně extrémně důležitýho, kdy přesně rychlostky, reining, to je tak brutální jako zátěž na ty nohy u těch koní. Ale to máte i v parkouru. Parkour je taky, ale je pravda, že jako jiným způsobem trochu. No. Je to jako jinak dynamický. Je, no. Jo, když jsem měla vlastně toho svého kladrubáka, měla jsem ho na westernovém ranči, tak jsem měla tu možnost vidět kolikrát jako tréninky na krávy a podobně. A i to samotný je masakr. A přitom je to ještě taková jako pohodička, jakože jo, tak tady si jako, jo a tady chytím tu krávu a tady tohle. A i tak ty nohy dostávaly hrozný jako čou. No, to třeba při cuttingu. No. To je taky božská disciplína, to mě úplně fascinuje. To je jako hustý, jak ty koně prostě to dělají úplně sami, to je nádherný. To mám právě známou na ranči v Itálii, kde se tím jeden z nejlepších trenérů prostě v Evropě, si troufám říct, Denis Pini, kterýho si mám tu čest sponzorovat a má prostě logo Elliot na košilích a jako to je neskutečná podívaná, když prostě makají s těma koňma a ty závody tam, to je nádherný. A jak tomu tolik nerozumím, tak to nejvíc, co mě baví, je prostě cutting. Protože tam to nikdo nedokáže říct dopředu a půjde to tam a půjde tam a jako odřízne tu krávu a co tady to tele... Miluju to. To je taková malá reality show prostě. Takže toho jsem velký fanda, no. Jsem ráda, že jsme odkryli takovouhle westernovou vaší část. I právě s tou návazností fakt jako na produkty Elliot, protože to dává úplně maximálně jako smysl. A vy jste zmiňovala, že vlastně aktuálně máte ambasadora teda v Itálii, ale vy jich máte víc. Jak to teď je? Kdo všechno je teďka součástí Elliot týmu? Ty ambasadoři, to je jakoby taková novinka pro letošní rok, to jsme zkusili takovou spolupráci přes Instagram, zkrátka tam, kde je největší jako sledovanost, tam, kde je největší záběr té komunity. Třeba toho Denise bych nepovažovala za ambasadora, to je normálně reálně sponzorovaný jako jezdec, trenér, majitel ranče. Letos to zkoušíme, že prostě někdo dostane naše produkty, který si vybere, aby je prostě vyzkoušel, aby jako reálně řekl, jestli mu vyhovujou nebo nevyhovujou, vybere si ty, který zkrátka chce používat a pak nějakou formou spolupráce prostě přes videa a fotky jedeme na Instagramu. Je to takový jako pokus letos. Jasně, a to je úplně skvělý. Já jsem to jako velký fan na těchto pokusů a využívání těchto marketingových způsobů influencerů a vlivu těch lidí a zásahu a všeho možného. Musíme jít s dobou, že jo? Přesně tak. Vy máte v Elliot týmu, máte i Sáru Finsterle, ano. Což rozhodně není jako westerňák. Sára tady byla, takže minimálně jako posluchači ji můžou znát jako tady z rozhovoru. Kdo jste to neslyšel, jak to běžte pustit, ať víte, o kom se tady bavíme. Ale Sára není jako westerňák. Ne, tak musíme mít záběry mimo western, protože samozřejmě mám spoustu kontaktů ve westernu, ale potřebujeme oslovit i anglickou jezdeckou část. A Sáru znám možná 7 let, protože ve stáji, kde ona má koně, tak já jsem vždycky na zimu měla ty svoje, abych měla v zimě zázemí na tréninky a taky, abych si trošku odpočinula, protože jsem jinak přes léto měla u baráku, což je jako slušná řehole. A člověk prostě přes zimu si chce jednak odpočinout a taky prostě bez haly nebo bez kvalitní jízdárny neuděláte vůbec nic. A já jsem doma neměla úplně zázemí, vždycky jsem si někam vozila a mně se hrozně líbí podpořit, většinou si ambasadory a tu spolupráce vybírám sama, protože potřebuji, aby to dávalo smysl pro obě strany a hrozně ráda podpořím lidi, který prostě na tom makají roky a není to jenom jako nějaká rychlokvaška, tady mě prostě nasypal někdo peníze, mám super koně, ale jako nemám tam to srdce a nedávám to tak, jak prostě někdo, kdo jako se dře léta a ty výsledky prostě postupně jako vykukujou a tam si myslím, že jako já cílim a dávám tu podporu, no.
Mně to přijde úplně skvělý a to, co teďka tady vlastně popsala, mi na Sáru sedí jak hrnec na prdel. Takže s tím naprosto souhlasím, to mi přijde jako skvělý. Co je na tom ale strašně zajímavý, na té spolupráci vlastně se Sárou, že vy jste tam ve spolupráci, tam nejste sami, ano. Ale jste spojený ještě s Equins. Ano. A s Dee? Ano. Jak tohle celý funguje, mě to strašně fascinuje a zajímá. To jsou ty nevyzpytatelné cesty života, jak říkáte, jak jste řekla, že to má, jak jste to říkala? Že to je tak, jak to má být. Jo, všechno jak má být, no. To jsem jednou takhle měla hovor prostě od cizího čísla, to už vlastně 2-3 roky zpátky. Dobrý den, my tady máme prostě nabídku na Equination, bude to jako novinka na Vlisí a jestli budete mít zájem, bude to takhle a já úplně, cože? A úplně půlhodinový hovor a bylo to úplně super, volala mi právě Diana, tenkrát jsem absolutně nevěděla, jako co je Equins, já mikiny jako nenosila barevný a takový, měli jsme jiný styl v tom westernu, jasně. Se zatřpítila a tak. Jo. A to je u westernu hodně jiný oproti tomu anglickému. Jo, to je, no, to je jedno, to je jiný téma. No a tak jsme to dali dokupy a vlastně už první Equination v Lisí 2022 to bylo. Mhm. Hrozně to letí, tak jsme vlastně na tom spolupracovali. A po roce se ozvala znovu, jestli jo, a říkám, jo, super, bylo to perfektně, jako za mě marketingově a všechno, jako přesně to dávalo smysl jako pro všechny ty strany zúčastněný, takže já jsem byla jednoznačně pro. Další rok 23 jsme to zopakovali a pak nějak jsme se prostě začali bavit i o dalších věcech a že bychom se jako český značky mohli víc podporovat, protože třeba někdo má větší dosah v nějaké oblasti těch sledujících nebo jiný záběr toho jezdeckého světa, než třeba já, než ten Equins. A jako začalo nám to dávat jako hodně smysl a Diana je skvělý člověk i v tom, že mi teď poslední dobou vlastně letos pomáhá i jako se střihem videí a podobně, protože mě to strašně nebaví. Jako mě baví to tvořit, ale pak mě hrozně nebaví jako to upravovat a nemám na to tu trpělivost. A jakoby nemám ani toho kreativního ducha, abych jako vymyslela prostě, jak to má být a sedět s tou hudbou a to je přesně jako ona. Takže jsme se dostali do takovýhle fáze spolupráce, kdy si myslím, že to je jako klape, no. Tak to je jako skvělý, ale... Je to hustý. Ale to je přesně, jak i jste zmiňovala, že to vlastně říkala Dee, že ty značky český se mají jako podporovat. Je úplně jedno, z mýho pohledu, naprosto subjektivně. Jasný, všichni taháme z jedných kapes, protože ta cílovka je vždycky jako stejná. Ale ať už se jedná třeba mezi neziskovkama, který tahají z jedných dotací, tamhle evropský fondy, proč prostě spolu nekomunikujou líp, aby to dokázali jako líp jako zhodnotit? Proč český značky bojují proti sobě a nejdou prostě do nějaký jako větší kooperace? Na českém trhu je spousta resellerů. Jo, je tady obrovské množství lidí, kteří jenom přeprodávají značky zvenku. Je tady poměrně málo českých výrobců a ty ještě jako budou bojovat proti sobě, to prostě jako přece nedává jako smysl. Pokud si nekonkurujou, tak spolupráce si myslím, že je naprosto jako na místě. No právě, no. A co si budem, no, vyrábět něco v Česku v dnešní době je jako sakra nákladný a sakra náročný, protože určitě. Prostě outsourcujou všichni všechno. Tak Elliot je vyráběný v Česku. Ano. Důležitý říct. V Česku. Takže kompletace a všechna výroba prostě funguje v Čechách. Ano. I obaly jsou z Česka. Dost dobrý. Proto to taky nestojí jako některé konkurenční věci. Prostě to nejde. A já nechci, aby to bylo nekvalitní. Jo. Třeba náš dodavatel obalů má certifikace na to, že využívá jako jedině recyklovatelný a recyklovaný plasty. A to si myslím, že jako je v dnešní době taky důležitá informace nebo věc, protože prostě máme nějaký zdroje a musíme s tím nějak nakládat. No. Takže řešíte i vy jako ve firmě, zároveň i vy jako osobně řešíte jako nějakou recyklaci, udržitelnost a tady ty věci? Snažím se, kde to jde. U nás to jsou nejvíc ty plastové obaly. No. Nemůžete prostě jako objednat jen tak něco. Když říct si, ale tak dneska je levnější tahle lahvička, tak prostě vememe nenakupujete na Temu prostě. Ne, já jsem jako toho velký fanda, že značky přemýšlejí nad tím, jaký to má jako dopad a snaží se to samozřejmě jako hlásat dál. To je dobrý. Pokud zrovna mi někdo nedoveze vzduch v plastu, tomu říkám, to jsou ty polštářky. Jakože třeba, hele, mně přišlo prostě balík, tady to máš, taky to zrecykluju a použiju to. Ano, má prostě mačkáme noviny.
To mi přijde ale fakt dobrý. Protože to je jako skvělý jako výplňový materiál, naprosto geniální a pak ho prostě spálíte nebo jako znovu jako dáte do papíru. Jo, to se mi líbí, tahle myšlenka. Já se tady chci dostat ještě k jedné věci, která mě jako extrémně zajímá. Já jsem jako obecně hodně jako datově zaměřená, řeším legislativu v rámci marketingu a reklamy a zajímá mě i v rámci jako veterinárních přípravků, potažmo té kosmetiky, protože před pár lety jsem se naprostým omylem jako dozvěděla, že jsou nějaký certifikáty někde třeba typicky na krmivech. Jo? A že by vlastně se člověk jako měl podívat, jestli to má vůbec jako certifikovaný schválení. Tahle moje zkušenost byla fakt vyloženě jako s krmivama, ale zároveň s tím vím, že i ta kosmetika a ty veterinární přípravky spadají pod nějaký legislativní poměrně jako náročné věci. A co to všechno jako znamená? Pojďme to nějak otevřít, protože z těch 3 původních produktů jsi jich udělala 15. To jako asi nebyla úplně jako zábava a nebyla to procházka růžovým sadem. Pojďme se na tohle podívat, mě to fakt jako zajímá. Je to strašná byrokracie. Přece jenom jsme jako v Evropské unii, takže ono to má nějaký plusy, ale samozřejmě i mínusy. Plusy jsou vždycky to, že když budu jako na to nahlížet jako optimisticky, tak se snaží jako chránit spotřebitele, potažmo ty zvířata v tomhle případě, aby ty věci nebyly závadné, aby všechno bylo správně označené, vys třeba nutriční hodnoty, co máme na potravinách. Tak zkrátka veterinární přípravky, protože jako zvíře si to nebude číst a člověku je, některým lidem je jedno, co na ně patlají nebo co jim dávají. Tak ale aby prostě byla ta možnost pro ty, který to zajímá, si to jako správně přečíst na té etiketě. Takže ten proces třeba od myšlenky chci nový produkt dostat na trh, je cesta třeba na 2 roky. To je hustý. No, než se to jako opravdu ten proces jako celý dotáhne do konce a máte finální produkt vyrobený s etiketou daný na pultu v obchodě. Druhá strana mince je to, že prostě to stojí nějaký peníze, musí se to udržovat a neustále vlastně Evropská unie vymýšlí nové věci, inovace, zákony, takže jako vy furt musíte sledovat, co jako je aktuálně platný a jak to musíte upravit, třeba text na etiketě a takový, to se mění každý třeba 5 let prostě, jo. No. Moc pěkný. A to se samozřejmě ale musí propisovat do té ceny, že jo? Jo, když tam ta certifikace je, protože pokud 2 roky vyvíjíte nějaký produkt, když půjdu do detailu, tak to znamená, že nějaký grafik tomu musí dělat jako etikety, který grafik musí je to jako poslední, splňovat nějaký jako věci. To jo, ale pořád je to ta investice toho, ano, že taky musíte platit tady hodinovku nějakého grafika kvůli tomu, že je tady potřeba něco doplnit a že tady někdy něco chybí. No jasně, ale to už je to nejmenší. Největší proces je v tom, aby vám laborka vyvzorkovala ten produkt, aby byl stabilní, funkční, voněl, vypadal, držel tvar a přitom prostě měl složení, jako který chcete, aby měl a ne nějaký věci, které tam jako nechcete, aby to drželo jenom pohromadě, hezky to vypadalo. Okay. Třeba jsem začínala s tím produktem opalovák pro koně. To si myslím, že je takový, jako že jsem do toho šla s rizikem, že to na trhu nikdo neměl. Myslím si, že doteď to jako nikdo moc nemá, co tak jako to sleduju. A koukali na mě jako na totálního blázna. A říkám, ale podívejte se, co je jako v opalovákách pro lidi. A představte si, že jsou přísnější kosmetické podmínky pro to, co dáváte na zvířata, než to, co prodávají pro nás na lidi. To je mega hustý. Jako šampony nebo prostě nějaký krémy, vy ty opalováky, to, co jako se někdy prodává na lidi, to jako prostě si na sebe dávat nechcete. Ale je to zase o té znalosti toho složení a teď je to tam v latině, prostě není to jako úplně jednoduchý. No takže nicméně, moje požadavky bylo, aby to prostě fungovalo, SPF 20 bohatě stačí, stejně prostě se to musí mazat na koně, který si spálí nos, nebo já svůj obličej prostě pravidelně. A chtěla jsem, aby tam byl kokosový olej, který prostě je za mě úplně jako nejlepší na zvláčnění pokožky, která i třeba se spálí nebo je vysušená. A teď, aby to ale tak nějak vonělo, ale aby to nevadilo těm koním, když jim to namažete na ten nos, že jo. No to ano. A teď mi vyvzorkovali 20 vzorků a přišlo mi to domů. A teď prostě se čeká, nebo ta laborka už ještě předtím několik týdnů prostě zkouší stabilitu, když se ten produkt otevře, jestli se rozblencává, nebo prostě vyčuchne, nebo jo, jak je stabilní, co to dělá na vzduchu, co to dělá na světle.
A pak prostě se testuje samozřejmě i ta funkčnost. A tu funkčnost jsem testovala z těch vzorků třeba jako reálně na svém obličeji asi půl roku v létě. Jestli to funguje. A jestli třeba mi to není nepříjemný, nebo jestli nezůstanu celá bílá. No, jsem vlastně měla vzorek 1, vzorek 2, vzorek 3 a takhle jsem A chodila jste, fotila jste se? No, prostě jsem zkoušela, třeba když se potila na zahradě, co to dělá, jestli to teče, jestli mi to voní, jestli mi nevyskočila vyrážka. No, jsem prostě se to jala testovat na sobě. Ty ostatní ne, ale tenhle jsem si říkala, že jako si s ním dám tu práci. Tak jsem pak vybrala jeden vzorek, který zase prošel nějakým testováním, schválením, museli sepsat prostě normu na x stránek, ta se poslala do SKVBL. Ty se nad tím zamyslí, jestli jako je to v pořádku, jestli to odpovídá a teď prostě vám pošlou korekci na text na etiketě, no má prostě jako vyškrtávají slova. Jo, je to hustý, jako. No, tak když vám schválí tu recepturu, schválí vám text na etikety, dají vám všechny prostě ty věty, které tam mají být a nemají být ty symboly, panáčky a řeknou OK, tak to být může, tak prostě zaplatíte nějaký peníze za to, čekáte, mají, sice na to mají lhuty, ale nestíhají absolutně, takže prostě čekáte, pak vám přijde to schválení, takže objednáte obaly, etikety, výrobu, teď to zase čekáte několik týdnů, že jo, protože než se to vyrobí, než to přijde, konečně je produkt. To na pultu, jo. To je fakt hustý. Jako. A tak 15 stačí, neptejte se mě, jestli budou další, teď zatím nebudou. Já se vůbec nedivím, jak se to pohybuje cenově. Nemusíme říkat konkrétní částku, ale já si vlastně vůbec nedokážu představit, kde se to pohybuje, jestli je to třeba 100 000 za vyvzorkování. Přesně to, že někdo, vy si řeknete, takhle bych to chtěla, cca s tou složkou, jo, řešíme tady kokosový olej, mělo by to mít 20 SPF, vy to jako vyřešte a navzorkujte to, přesně vyřešte, jak se to chová v tomhle a v tomhle prostředí a pak mi to jako pošlete s nějakým výsledkem. Jako, kde se bavíme třeba finančně tady, nebo potažmo pak to schválení, jo, že jste přesně zmiňovala, tak je potřeba zaplatit nějakou, asi teda jako za certifikaci toho. Ano, a ta se každých 5 let obnovuje. Na tomhle tom, jako na těch finančních jako škálách. To totiž nebudou úplně malý peníze. Jsou to jako desítky tisíc, ale na ten jeden produkt během těch 2 let, když nepočítám výrobu a obal toho finálního produktu, tak se jako do 50 vejdete. Jo. Ale je to, když se to nepovede na poprvé, no tak pak se to prostě násobí a ty úpravy, čím jakoby, ty moje první produkty, to bylo prostě na díl, protože než jsem jako vychytala to, jaký chtějí mít ty texty na etiketě, jak prostě má být ta receptura, tak prostě to řešíte víckrát, takže to trvá a samozřejmě to jako zvyšuje ty náklady. Ale když pak už víte, jak ten proces má fungovat, tak už jako jdete cíleně a už je to jako nižší, no. Už víte, který slova tam nenecháváte, protože víte, že vám je vždycky vyškrtnou. No, většinou ty produkty nesmějí, protože to nejsou vyloženě léčiva, tak tam nesmí jako být slovo třeba, že to vyloženě léčí nějakou věc, nebo, takže tam jsou slovní obraty jako napomáhá, nebo zlepšuje, jo, a takhle. Prostě jenom jako přivé šampony na lupy, ale prostě nemůžete napsat, prostě odstraňuje lupy, prostě napomáhá odstraňování lupu. A takhle my si s tím hrajeme, no. Ok. Já myslím, že to jako není obcházení v tom slova smyslu, jako že by to bylo cíleně, děláme to jako proti, ale musíme jít s tou legislativou. Prostě, oni za to nemůžou. Já se vždycky doma jako vyvstekám a pak říkám, máte to tam v mailu. Jo. A tady je to tak, jak jste si to jako představovali. Děkujeme, posíláme klíčenku. Já vím, že ta legislativa kolem těch jako léků je totiž hrozná. Já jsem nějaký čas právě dělala pro doktora Maxe a my jsme vlastně poměrně dost bojovali i v rámci jako doplňků stravy a podobně. A přesně slovo lék, léčit a spol byl strašný voser, protože spoustu těch věcí reálně jako pomáhá. Vy vlastně chcete říct, ano, že co to jako udělá, ale nemůžete. No, jo, souhlasím. S léčivama zkušenost nemám, ale myslím si, že to bude ještě jako vořát úplně jako víc. Ale jako v rámci té vaší produktové řady, tak tím, že jsou tam i jakoby veterinární nějaký přípravky, no samozřejmě schválený jakoby veterinární komorou, bych tak jako řekla. Tím ústavem v Brně. Tak, tímhle s tím ústavem, tak samozřejmě to pod to jako asi bude spadat legislativně. No, určitě. No a pak samozřejmě každý dovozce, ať je to značka z Ameriky, z Německa, to je jedno, ale prodává se na českém trhu, by měl projít tímhle procesem schválení. A spousta jich to tady nemá. A vesele to tady prodávají. A to mě třeba osobně strašně štve, protože prostě se vykašlali na ty byrokratické kroky a na vynaložení nějakých finančních jako částek a
případně jakoby zaplatí nějaký osoby v Česku, která by to jako vyřešila a prostě radši zaplatí ty pokuty za to, že se to sem jako dováží. Proč, pro boha? Já vím proč. Protože ta firma by musela dát receptury někomu do ruky a to nechtějí, že jo? Takže než aby prostě pustili receptury, tak radši zaplatí pokutu, díky čemu. To je můj názor, myslím si to. Protože ty firmy jsou tak obrovský, jedou v takovém množství, že prostě jako jsou s tím v pohodě, mají právníky, než aby pustili jako svoji recepturu. Kdyby se měla, nevím, Coca-Cola schvalovat v Evropské unii a chtěli vědět, tak to radši nebudou prodávat, nebo radši budou platit pokuty, než aby vyhodili svoji recepturu, že jo? Jako, tak to je jako logický, no, to chápu. Takový Krustyho burger. No. Jak vy to máte s recepturama? Protože vy vlastně jedna věc je jako receptura, druhá věc je složení. Jaký v tom je jako rozdíl? Nebojíte se, že vám vaši recepturu někdo někde jako ukradne? No, doufám, že ne, protože ji mám jako registrovanou na sebe. Jako takový patent, dejme tomu, know-how. A tu recepturu zná výroba a znají ji ti, kteří to certifikovali. A já. Neměl by to znát někdo jiný. Jasně. Ale samozřejmě, že podle složení někdo, kdo vyrábí obdobné produkty, nějaký můj konkurent, si dokáže jako, když tomu rozumí, spočítat kolik čeho, aby jakoby dokázal uvařit podobnou věc. No právě takže jako to se taky děje samozřejmě. No, na to se právě tam. A už se to stalo? Ano. Fakt? Takže už jste byli v nějakém jako právním sporu? Ne, to není podle mě nedošlo. právně úplně napadnutelný, protože stačí, aby do toho složení přidali jednu věc a už je to jich. No, jasně. Existuje prostě třeba nějaká značka na českém trhu, s kterou jako se kamarádí Elliot? Ne. Neexistuje, protože jako zatím jsem nedospěla k tomu, jak by se dalo jako kamarádit s konkurencí. Aha. Jedna věc je právě třeba Equinsk, což je úplně něco jiného. Jasně, tak to jsou mekinky, že jo? Pak třeba někdo dělá nějaký český krmiva, tak ta taky není konkurence, tam by nebyl problém, ale když někdo vyrábí podle mě stejnou věc, tak tam jakoby spolupráce prostě nejde podle mě. Jako to by ani marketingově nedávalo smysl. Každý se musí snažit prostě jakoby protlačit to svoje a každý se zajímá i trošku o sponsoring nějaký části. Jo. Víceméně si myslím, že si třeba nekonkurujeme na věcech, o kterých se zajímáme, že to se i snažím jako, aby se nestalo, protože to si myslím, že by pak bylo nepříjemný. Aby někdo, komu dáte peníze nebo zboží, pak jako by měl to stejný a vlastně propagoval dvě identické značky, tak to... To je ideální varianta, že se neděje, že jo? No. Ale umím si představit, že třeba ten člověk, nebo obecně jezdec, bude jako mega fanda tady prostě kaštanovýho jako gelu, nebo ten opalovací krém prostě od Elliotu, ale pak třeba, nevím, vybělovací šampon ho bude jako bavit jako od jiný značky. Jasně. A vlastně v tom jako běžném světě dost často jako kombinujeme ty konkurenční značky podle toho, co nám vlastně jako vyhovuje. Jedna věc je, když si jako jezdec, který dostane produkty na vyzkoušení, prostě řekne, ale já prostě používám tyhle všechny a vy s tím nic neuděláte, protože chcete, aby si vyzkoušel ty vaše. Ale druhá věc je, když někoho sponzorujete. Vy třeba sponzoruju už několik let westernový závody CC Cup, kde prostě jsme jako dohodnutý od začátku, že prostě tam nebude jako konkurent Elliotu, protože to prostě nedává jako logiku. Zmínila jste tady CC Cup. Kde všude můžeme marketingově vlastně Elliot vidět? Ještě byl Elliot u pár dalších jezdců v Itálii, ale tím, že už tam nepůsobím, tak to trošku jakoby upadá, nemám na to úplně kapacity to s nima dál řešit. A nicméně taky jedna velká marketingová akce vlastně už loni vznikla a to je s Hobby Horsingovou asociací. Což je za mě v Česku stále žhavé téma, protože máme dva tábory lidí, kteří se staví prostě jedni zásadně proti, jedni zásadně pro. A já jsem se rozhodla jít tou cestou pro, protože mi to přijde, protože v tom vidím jednak potenciál marketingově a jednak v tom vidím to, že prostě ty děti se hejbou. A my jsme si na to hráli prostě jako 6-5letý taky. Jako dneska ty názory na Facebooku. Jako se někdy chce úplně brečet, že ty lidi jsou jako schopní online napsat a vyjádřit se naprosto jako, úplně si říkáte, to není možný. Moje známá, která dělala na sociální sítě a data kolem sociálních sítí a analýzy, tak řekla před strašně moc jako lety, a mě to pořád rezonuje v hlavě, větu, že to, co by člověk napsal do komentáře na sociálních sítích,
a by si měla stoupnout doprostřed Penny a zařvat. A pokud je s tím OK, tak si to zaslouží to, dobrý, no. To tam jako dát jako komentář. Tak to prostě je. Jo. Jako ta anonymita toho, že ten člověk je vlastně daleko. Ono to není jako anonymita ve stylu neznám moje jméno a příjmení, ale ten člověk je hrozně daleko. Ano. Já ho nepraštím tou klávesnicí, i když bych si to moc přála, protože na druhé straně republiky. Už se to samozřejmě dostává trošku zase do nějaký, jako je to takový boom, je v tom brutálně peněz, marketingu už se v tom začíná točit, jo. Ty koníci plišový, to já koukám, kolik to stojí, to je jako hustý. To je masakr. Ale prostě furt je to levnější než živej kůň a to 6-7 letý dítě, přece mu nějaký rodič, byť by na to měl peníze, nemůže koupit poníka prostě. Nejdřív to dítě musí prokázat nějaký jako agilitní jako fyzické schopnosti. Pak podle mě i tím, že se učí třeba drezurní úlohu. Oni musí přemýšlet nad tím, jak ten prvek vlastně vypadá. No to je geniální. Jako já v tom nevidím nic zásadně špatného. No. Když jsem byla v Kolíně nad Rýnem v únoru na Špoga Creator Days, tak tam bylo několik jako CEOs velkých firm a oni celý ten víkend několikrát tam jako se opakovalo hobby horsing. A pak byla tady ta panelová diskuze těchto CEOs a jako marketáků, top marketáků a oni tam vlastně udělali jako prohlášení takový malý, že stojí jako za hobby horsingem. Že by to ty značky prostě měly podporovat. Mělo by to být právě z toho důvodu, že ty děti přicházejí do nějakého aktivního života, poznávají ty pravidla a obecně tam teda jako zaznívalo, že ty velké mezinárodní firmy by měly být tou inspirací pro ten jezdecký svět. A že to není jako nic, jako za co se jako stydět. Na druhou stranu je samozřejmě jako s otázkou, jakým způsobem to marketingově dostávat v rámci positioningu, jo, pozice toho na tom trhu v tom českém jezdectví. Teďkom právě probíhalo mistrovství České republiky, první v hobby horsingu v Kladnu. Okay. A sezvali tam rozhodčí a právě tady ty hobby horserky, nebo jak se tomu říká, z Finska, kde to jakoby úplně prapůvodně začalo. Takže tady normálně prostě plánovali, že skončí třeba v 5-6 večer, jeli až do 11 do noci. Takže na westerňáky. A jako celý to mistrovství prostě, že o to byl jako fakt zájem, takže já si myslím, že tam jako potenciál do budoucna určitě je. No. Kam se Eliot letos ještě chystá? Co Eliot letos čeká? Jo, chystáme se, pokud všechno klapne, tak na závody do Ptýrova. Tam bude právě hobby horsing i český skokový pohár, jestli se dobře pamatuju. Jo, no pokud je tam český skokový pohár, tak jsou tam i závody hobby horsingu. Jo. A Gabi, čekají vás letos nějaký novinky? Ano, chystám propojení vlastně těch ambasadorek se značkou. Chystám jim takovou limitovanou jako řadu jednoho ze svých produktů, kde budou mít prostě svůj design etikety a budou prostě to mít pro sebe, jako prostě, já nevím, třeba tam je Kája a Notalert, jako koník, doufám, že jsem to jméno toho koně řekla správně. A teď mají prostě nějakou siluetu a zabývají se třeba tou prací ze země, což se mi hrozně líbí. Takže v designu té etikety prostě budou jako spolu, nebo ten kuň v té volnosti a budou mít prostě jakoby takový malý balení svého rozčesávače na hřívu a každá ta ambasadorka bude mít takhle jakoby svůj omezený počet kusů toho produktu. Takže budou jako ambasadorský řady? To je skvělý, takový to se jako moc líbí. Cute limited edition. No jasně. A budou podepsaný? Od holek? To by mohlo být. To je dobrý tip. Vlastně kartičky. Kartičky, samolepky, podpisy. A právě, no, že bychom vyhodili část kusů pro každou a že by měli takové jako odměnu vlastně, za to, že mají něco takového. Že vlastně spolupracujou se mnou. To vypadá jako na výborný nápad, to je hezká marketingová aktivita. To se mi líbí. Že etikety jsou daný, ale grafiku mi nikdo neschvaluje, takže tam prostě dáme jiný obrázek. Když to jako shrnu, tak bavili jsme se o vás, což je podle mě úplně největší jako odkrytí. A to, že jste z westernového zázemí prapůvodně. To, jak jste vlastně přišla k Eliotu a že vlastně už je to 10. rok. Mimochodem gratuluju. No, děkuju. To je hezký výročí. To je pravda, to by taky se někde mělo objevit. Asi. Taky trička Eliot 10 třeba. A bavili jsme se o Dianě, Equinationu, Sára tady zazněla, Itálie tady zazněla, produktové řady, i ta legislativa, veterinární schvalovačky a podobně. Hobby horsing. Tak je docela zajímavý téma, jakože si myslím, že spousta lidí vlastně ani nečeká, že my dvě se tady budeme bavit jako o hobby horsingu, ještě takhle jako zapáleně.
Možná, co jsme ještě nezmínili, jsou ty produkty konkrétně, že jakoby řekli jsme, že jich je 15, bavili jsme se o vývoji toho opalovacího krému, o tom, že jsou nějaký ty chladivý gely prapůvodně. A jenom jsem možná chtěla ještě dodat, že vlastně to portfolio těch 15 produktů si myslím, že pro péči o toho koně je jakoby dostačující, že jakoby nic extra navíc už není jako nutný, protože pak už musíte šáhnout třeba opravdu po léčivech. Ale právě jsem se snažila to portfolio udělat tak, aby mě na moje koně tenkrát vyhovovalo, abych prostě měla od ucha po ocas jakoby kompletně hotovo a všechno prostě tak nějak zapadalo do těch potřeb, který jako jezdec máte, takže ho vykoupete. Šampony jsou tam 3. Pak prostě ho nastříkáte rozčesávačem, to můžete i na sucho samozřejmě. Když má místa, které se spalujou, tak použijete ten opalovák. Když má nějaký odřeniny nebo podlomy, použijete bylinnou hojivou mást. Když prostě sportuje nebo i po výšce, tak jsou tam 3 druhy chladivých gelů, každý má jinou složku, která ve svý podstatě fungují všechny 3 stejně chladěj. Ale pak tam jsou nějaký ty složky a každá je lepší na nějakou věc. Pojďte vypíchnout klidně, to mě zajímá. Jaký jsou tam teda 3, jaký je rozdíl teda mezi těma 3 chladivýma gelama? Tak ten modrej, to je chladivý gel, ten má prostě jenom mentol a kafr a to je na každodenní chlazení nohou. Takže prostě místo, abyste jako stála s hadicí 20 minut u každý nohy, tak to namažete, 30 minut to chladí. To je prostě po výšce, po tréninku, kdykoliv, bez úrazu, chlazení šlach. Pak je tam tmavě zelený, to je kostival a kostival je nejlepší na jako akutní poranění, třeba, že se kopne, nebo ho někdo kopne, nebo má prostě po práci nebo po tréninku akutně nataženou šlachu. Je to takový jako prostě první pomoc na něco, co se stane. A pak je tam kaštán, ten je tmavě hnědej. Ten je zase naopak pro takový ty dlouhodobý vracející se, jako jsou nálevky, nebo takový ty sloní nohy, flegmony, oteklý hlezna. A ten kaštán má jakoby takový dlouhodobější účinek, prostě zase to funguje trošku jinak. Ale vesměs, když prostě se stane nějaký úraz a vy máte nějaký konkrétní z těch 3 gelů, tak se nic neskazí tím, že to bude chladit. Jo, prostě nohy chladit. I teďkon už i, kde jsem to slyšela nebo četla, že snad v Holandsku Fej nebo tak něco budou zakazovat jako nějaký bandážování až... Už jsou zakázaný, prostě bandáže, ty šlachy. Ale teď to taky nevytáhnu úplně z klobouku. No, ale už jsem to někde postřehla, že se něco takového začíná dít. A proto to je prostě způsobený tím, že ty šlachy, když se jako hodně zabalej, tak prostě jak jsou přehřátý, tak se můžou jako zranit. Takže prostě chladit. Takže jako mazání hřejícím gelem na nohy před prací je totální nesmysl. Vy si přehřejete tu nohu a tu šlachu jako no prostě. A zásadní věc je to napsané na těch etiketách. Po aplikaci těch chladivých gelů se ty nohy nesmí zabandážovat. Musí to nejdřív umýt, protože ten gel jakoby chladí, jenomže ve chvíli, kdy ho dáte do nějaký bandáže, tak on vlastně se začne přehřejovat. Prostě ten mentol s tím prostě přestanou chladit, začnou hřát tou bandáží. Tam napsané, tam upozornění s výkřičníkem, nesmí se bandážovat. To je ale strašně dobrý, že jste tady řekla. Já myslím, že spoustu lidí to vůbec jako nenapadne. Nebavili jsme se ještě úplně o všech. Ne. Já tady totiž ještě vidím další věci, kromě teda těch chladivých. Co tam máme ještě dál, co nezaznělo? Co nezaznělo, tak to je potom péče o kopyta. Tam jsou 3 produkty. Jeden je olej s vavřínovým olejem a jeden je mast s vavřínovým olejem. Vavřínový olej je prostě jako to nejvíc, co může být na podporu růstu kopyta. A jedno je teda tuhá mast a jedno olej, a to ze 2 důvodů, protože prostě olej je podle mě jako strašně dobře snadno aplikovatelný, má i rozprašovač, takže ho prostě nastříkáte na kopyto, rozetřete štětcem nebo přinejmenším prstama. Kdo to nikdy neudělal, prosím. A je skvělý i v zimě, protože furt stříká. Když to ta tuhá mast má v zimě takovou nevýhodu, že prostě když ji necháte jako v chladu, tak jako namazat nejde. Ale zase má svoje výhody v létě, kdy ty kopyta přesychají, i když jsou vlastně na pastvinách. Třeba ráno se kůň projde trávou, nabere si vlhkost, ale přes den třeba, když půjde na písek nebo něco, bo teď máme pedoky prostě bez trávy, že jo, dost často, tak se ty kopyta hodně vysušujou bahnem, pískem, vším. A když prostě mu to kopyto zavlažíte, prostě zaschlí, namažete touhletou, tak ona to vlhko zamkne vevnitř. No, a přes ten den je to kopyto chráněný proti vysychání. Jo, ne, že by ta mast jakoby dávala vlhkost, to ne, to je prostě mast, ale uzamkne to. A má tam ten vavřín, který jakoby tomu pomáhá. Proto všude vždycky říkám,
vavřínový olej mazat hlavně na korunku, protože tam to kopyto roste, stejně jako lůžko na nechtu. Jako, pak už ho nevyživíte, potřebujete ho vyživit tam, kde roste. Takže to je rozdíl mezi tím olejem a tou tuhou mastí a třetina kopyta je dehet, dechtová mast, která je na hnilobu. Ale ten dehet vysušuje. Viděla jsem lidi, kteří tu dechtovou mast namazali na celý kopyto, včetně korunky. Špatně, je to znova na etiketě. Na korunku nemůžete vysušovat dechtem. Dehet je prostě na na nějaký mykózy, na nějaký prostě, co se všechno dělá při hnilobě a potřebujete to dostat hlavně do těch míst, kde ta hniloba vzniká. Takže nestačí tu střelku natřít štětcem, ale normálně prostě odloupnete kus té masti na kopyťák a natlačíte to do těch míst, do té střelky, do těch čár, prostě všude do těch děr, kde jakoby je náznak hniloby nebo už tam je. Ale zase je to veterinární přípravek, kosmetický, ale když ten kůň nemá ani náznak na hnilobu, tak to tím nemažte, protože nechcete přesušovat chodidlo nebo střelku. A když už tam je ta hniloba zase v extrémním případě, tak potřebujete zase koncentrovaný dehet. Jako fakt jenom. Takže je to jako mezistupeň, aby si někdo neříkal, můj kůň má hnilobu a nepomáhá to. No jasně, pokud už je to úplně jako, tak se to musí vykrájet od kováře a prostě tam dostat úplně jako jiný věci. Ale je to zase super věc, když víte, že ten kůň stojí v bahnitým výběhu a je k tomu náchylný, nebo třeba z vysoký slámy, já nevím, tak určitě to tím jako zamezíte, aby to vzniklo, ten problém vůbec. Jo. Věřím tomu, že spousta přesně těchto přípravků může někdy něčemu zabránit, může být jako skvělá na prevenci, ale když už je ten problém, tak ano, částečně třeba nějakou flegmonu a spol dokážu samozřejmě vyřešit narychlo, akutně, no při akutním problému něčím. Ale pořád má toho veterináře, kterýho bych měla přece sakra zavolat, že se něco jako děje, nebo kováře, podkováře, aby to jako vyřešil a řešit to jednou mastičkem a mi připadá takový babičkovský. Bude to na delší dobu, takže je to taky cesta, ale může to třeba trvat díl. A taky záleží samozřejmě na stupni toho. No právě, jo, jakože tady už se bavíme o tom extrému, jo, kdy přesně je potřeba třeba něco vykrájet. Máme tam ještě něco, zůstalo nám tam ještě něco? ještě tři produkty na péči o výstroj. Mýdlo, mléko a tuhej balzám. Začnu mýdlem, prostě na mokrý hadr, napěníte, namydlíte boty, sedlo, všechno, jde z toho krásně pot, špína, ale zároveň to nevysušuje třeba kožený vybavení, ale můžete to použít i na syntetiku, na cokoliv. Pak je tam mléko, to je vlastně takový jako mléčný krém, to je, když prostě potřebujete rychle prostě před závodem a třeba přeleštit boty, aby se leskly, ale zároveň, aby trošku dostali výživu, nebo jenom rychle uzdečku. A pak je tam balzám, klasický tuhej se včelím voskem, kdy to je takovou tu, já nevím, v zimě prostě, aby ta kůže dostala fakt jako impregnaci, výživu. Ale taky se musí počítat s tím, že když tím namažete sedlo nebo boty, tak prostě trvá chvíli, než to zaschne, musíte otřít přebytky. Je to jako taková hloubkovější péče. Na nějaký fofr na závodech ideální parta prostě mýdlo, mlíko. Já jsem ráda, že to zmiňujete a že máte i tady to jako sérii všech 3 jako věcí. Protože mě než někdo, jo, to je to dělání nelogických věcí, jako řekl, že bych možná ty cajky mohla předtím jako umýt tím mejdlem, když je půjdu tady jako krémovat a samozřejmě ještě tehdy to bylo o tom, že neexistovala ani jako varianta někdy uprostřed, ale byl jenom ta tuhá, jenom namažu se výstroj. Což já si pamatuju prostě opravdu jako včelí vosk, prostě ale teď si do toho člověk ale jako zaprasil do toho sedla všechno tu špínu, všechny ty věci, ty hadříky byly. Ono se to tam krásně vpije s tím. Jako jo, no, to byl fakt jen touch, ale taky je to jako spousta let zpátky už, díky bohu. Takže jsem ráda, že to zmiňujete a že ta možnost prostě v tom portfoliu jako je, že od vyčištění až po hloubkovou regeneraci. Ano, přesně tak. Takže to jsme prošli teď vlastně celý portfolio, těch 15 produktů. Já si myslím, že je to jako pro péči o toho koně dostačující, že potom cokoliv už potřebujete navíc, tak už je spojený s nějakým konkrétnějším úrazem nebo něčím. Pak ještě samozřejmě některé ty produkty jako šampon a kondicionér mají objemové varianty a protože někomu nestačí 0,5 litr, má víc koní, chce 2 litr nebo 5 litrový kanistr. Samozřejmě to pak i mění cenu, že jo, na objemu. Ale kdo nemá potřebu, tak tam má furt to nejmenší balení, protože proč by měl chudák mít 3 roky doma 2 litry šamponu, že jo? Když toho šamponu stačí fakt hrozně málo. A pak je ještě varianta tohohle z toho, že vám do toho skáču, což je tady ten boxík, jako testovací, což mi přijde jako fakt dobrý, že člověk může vyzkoušet celý to portfolio jako v jedné krabici.
to je vlastně jako myšleno jako dárková sada, třeba pro obdarování koňáka od třeba nekoňáka, který absolutně neví, co má zrovna koupit, tak koupí všech 15. Ale je to samozřejmě i pro uživatele, jak říkáte, prostě, aby si vyzkoušeli, jestli jim to vyhovuje a nemuseli si koupit velký balení, protože když si už rovnou koupíte to velký balení, který nestojí zrovna malý peníze a zjistíte, že nevím, vám to smrdí, nebo to nevyhovuje vám, nebo koni, tak to pak vyhodíte, to je škoda, že jo. No, jako a tady některé věci jako vydržej, třeba ten šampon si myslím, že na 2x určitě z toho koně vykoupete. Taky záleží na velikosti, objemu šívy, ten obrovský kladrová. Málo kdy si to můžu někdy oťapkat, jo, abych přišla do ekváče a otevřela si to tam a jo, tak to je takováhle jako struktura, tak to se mi asi nelíbí, tak to zavřu a vrátím to zpátky. To právě taky nabízím, mám takovej papírový stojan v tom kosoštvrcovém designu zeleným, že právě všechny tady ty pidí varianty, který obchod chce a má kamennou prodejnu, má na to místo, tak si to tam může vystavit. Jako nezabírá to zas moc místa. Takže někteří to využili, mají to prostě na prodejnách a právě jak říkáte, jako zákazník, jako kde máte možnost si takhle něco očuchat, jo. No, možná v Sephoře, ale... No, to je pravda. No, což ale je vlastně věc, která tady vůbec nezazněla. Já vím, že Elliot se dá koupit jako na e-shopu Elliot.cz. Ano. Ale vy jste jako dostupný i v kamenných prodejnách jako u resellerů. Ano. Kde všude máte tu svoji síť, aspoň tak jako zevrubně, co vás jako napadne, kde všude po republice v kamenných prodejnách vlastně ty lidi můžou jako Elliot si koupit. Jako prakticky všude. Řekla bych, že je to pokrytý docela dost. Prostě zkrátka, kdo chce mít velkou obchodní spolupráci, tak se stačí zaregistrovat, je to normálně B2B e-shop, takže to všechno frčí krásně automaticky a kdo chce, tak to prostě do portfolia zařadí. Krásně jde i jakoby poslat export těch produktů, aby si to nahráli do e-shopu. Otázky jsou za náma. Mně už tady nic nezbylo a než vám, Gabi, moc poděkovat, že jste dorazila, že jsme si mohli popovídat, že jsem na vás mohla vytáhnout všechno i o vás a vašem jezdectví a mohli jsme se zase něco dozvědět o Elliotu a tom, kam míří, kde všude můžeme tohle logo vidět. A jak to vlastně celý vzniklo, takže já jsem moc ráda, že jste dorazila. Já děkuji za pozvání ještě jednou a moc ráda, to strašně rychle uteklo, moc ráda jsem si s váma povídala. Tak to mám radost, já jsem ráda, když jsou hosti spokojení s pokecem se mnou, snažím se, aby to bylo co nejpřátelštější a nejpříjemnější, tak yes, povedlo se. A vážení posluchači, vám děkujeme moc, že jste s náma při tomhle dílu byli, že jste ho viděli až do konce a kdybyste cokoliv potřebovali, stačí napsat na Instagramu jako sedlovna_podcast, já jsem holka v červených rajtkách a Gábinu Urban můžete sledovat primárně na profilu Elliot. Koukejte, sledovat, sdílet a mějte se krásně. Díky moc.